Já vás vítám u dnešního videa. Tentokrát to bude krátká meditace, protože když jsem se ptala, jaká videa vám tu chybí, tak spousta z vás právě psala, že byste uvítali samostatnou meditaci nebo například delší meditaci po cvičení a podobně, ale protože ne každý má tu možnost po půlhodinovém nebo hodinovém cvičení ještě chvíli jen tak odpočívat a uvědomovat si svoje tělo, svoje emoce, tak jsem se rozhodla natočit tuhle meditaci zvlášť. A můžete ji použít buď to samostatně, anebo si ji právě přidat po vaší oblíbené lekci. Tentokrát tu mám ještě deku. Položte se na vaše záda a deku si můžete buď to srolovat pod vaše kolena, položit si ji pod hlavu, anebo se s ní třeba přikrýt. Já se s ní možná trošku přikryju, protože mám ráda, když je mi opravdu teplo při meditaci. Položte se na vaše záda, nechte nohy lehce rozkročené a nechte spadnout vaše špičky od sebe. Položte si vaše paže podél těla, dlaně směřují směrem ke stropu. Uvědomte si, kde se vaše sedací kosti, vaše bedra dotýkají podložky, kde se vaše ramena dotýkají podložky, zbytek vašeho těla. Uvědomte si tu pevnou zemi, tu oporu pod vámi. Uvědomte si, co slyšíte kolem sebe. Co vidíte za vašimi zavřenými víčky? Jakou chuť máte na jazyku? I co cítíte, když se zhluboka nadechnete nosem? Uvědomte si právě váš dech, uvědomte si, jak se vaše břicho s nádechem zvedá a s výdechem klesá zase zpátky. Uvědomte si, jak vzduch proudí vašimi nosními dírkami s nádechem dovnitř a s výdechem ven. Představte si na moment, jak na vaše tělo dopadají sluneční paprsky, jak se celé ohřívá. A představte si, že stojíte vašimi chodidly na vyhřátém písku, někde úplně na kraji oceánu. A nechte vlny toho oceánu přicházet, nechte jenom vám lehce omít nohy a nechte ty vlny zase odcházet. Nechte vlny přicházet a odcházet. Nechte brát sebou všechno napětí a všechno, co už ve vašem životě nepotřebujete. A stejně jako vlny, které necháváte přicházet a odcházet, nechte i váš dech přicházet a nechte ho s výdechem odcházet. Nechte nádech přicházet a nechte výdech odcházet. A stejně jako váš dech, nechte i myšlenky přicházet a nechte je zase odcházet. Pokud myšlenky stále přichází, je to naprosto v pořádku. Jenom je nechte přijít a zase odejít. A
Uvědomte si celé vaše tělo. Uvědomte si, kde cítíte energii, kde cítíte možná napětí. Uvědomte si ze všeho nejdřív vaše čelo a jenom si představte, jak se vaše čelo uvolňuje. A jak kdyby se postupně roztékalo do stran směrem mezi vaše obočí a směrem do vašich vlasů. Uvědomte si vaše spánky a nechte je uvolňovat a úplně rozpouštět. Uvědomte si vaše pravé obočí a uvolněte ho. Uvolněte i vaše levé obočí. Uvolněte oblast vašich očí, kolem vašich očí i za vašima očima. Všechno nechte stěžka rozpouštět do podložky pod vámi. Uvolněte váš nos, vaše tváře, vaše rty i zuby, vaši čelist a váš jazyk nechte stěžka ležet ve vašich ústech. Uvolněte a odlehčete celou oblast vašeho krku. Vaše klíční kosti i oblast pod vašimi klíčními kostmi. Uvolněte vaše ramena. I váš hrudní koš. Uvolněte horní paže, lokty, předloktí. Uvolněte vaše zápěstí, dlaně, vaše palce na rukou, ukazováčky. Uvolněte vaše prostředníčky, prsteníčky, vaše malíčky. Uvolněte i váš pas, vaše horní záda, uvolněte celou horní polovinu vašeho těla. Uvolněte bedra, břicho, jíždě, oblast celé pánve. Uvolněte vaše kyčle, stehna, kolena. Uvolněte vaše lýtka i holeně. Uvolněte vaše kotníky. Paty. Vše nárty, klemby vašich chodidel. Všechno nechte stěžka rozpouštět do podložky pod vámi. I kdybyste byli čokoláda na tom horkém letním dni. Uvolněte i vaše malíčky na nohou, prsteníčky, prostředníčky, ukazováčky i vaše palce.
Uvolněte úplně celé vaše tělo. Nechte všechno napětí odcházet. Znovu si vzpomeňte na ty vlny, které omývají vaše nohy. A nechte je přicházet. A znovu odcházet. Nechte váš dech přicházet. A odcházet. Nechte i vaše myšlenky přicházet a zase odcházet. Pomaličku zahýbejte konečky prstů na vašich rukách, na vašich nohou. Zhluboka se nadechněte nosem a zhluboka ústy vydechněte. A ještě jednou hluboký nádech a zadržte váš dech. Nadechněte se ještě o trošku víc a výdech ústy. Položte si vaše dlaně na váš obličej, vaše prsty do vašich vlasů. A ještě si pomalinku promasírujte váš obličej. Začněte masírovat palci vaše spánky. Zajďte si prsty až do vlasů. Pořádně stiskněte a pořádně promasírujte celou vaši lebku. Naši pokožku hlavy. Uvolněte všechno napětí. Nebojte se přitlačit. Přejeďte vašimi palci až dozadu za vaše uši. Najděte si takovou tu hranu, kde se vaše lebka napojuje až k vašemu krku a promasírujte pořádně oblast za vašima ušima. Pořádně stiskněte a uvolněte. A ještě jednou stiskněte a uvolněte. Přejděte vašimi palci až k vašim očím, do vnitřního koutku vašich očí a promasírujte oblast pod vaším obočím. Lehce vaše obočí zmáčkněte mezi palec a ukazováček a postupujte od kořene nosu podél vašeho obočí až úplně k jeho kraji. A znovu promasírujte vaše spánky. Přejďte si po vašem nose až úplně dolů ke chřípí vašeho nosu. Položte si tam špičky ukazováčku a jenom z lehoulinka masírujte oblast právě u chřípí vašeho nosu. Chytněte si palci i vaše čelisti a pořádně promasírujte vaše čelisti. Uvolněte, klidně zahýbejte spodní čelistí ze strany na stranu. A pořádně promasírujte svaly kolem vašeho čelistního kloubu. Stiskněte a uvolněte. Přejďte si ze spoda i vaši bradu, celou čelist ze spodní části. Můžete si promačkat i vaše trapézy, zadní stranu krku.
Uvolněte oblast kolem vašich klíčních kostí. Klidně si promasírujte všemi prsty. Zamáčkněte, kde bude potřeba. Ideálně ze spodní strany vašich klíčních kostí. A uvolněte. Natáhněte vaše paže nad hlavu, protáhněte se pořádně do všech směrů, jak kdybyste se právě probudili. Uvolněte záda, pohoupejte se klidně ze strany na stranu. Přetočte se na jeden z vašich boků. A až se na to budete cítit, pomalinku se odtlačte. Zvedněte se. Posaďte se do libovolného a pohodlného skříženého sedu. Můžete si nechat zavřené oči nebo je otevřít. Vytáhněte se z temene hlavy, narovnejte záda, položte si vaše dlaně na kolena. Ještě jednou se zhluboka nadechněte. A zhluboka vydechněte. Nádech. A výdech. Uvolněte záda, pohoupejte se ze strany na stranu. Nahrbte vaši hrudní páteř. Otevřete hrudník dopředu. Znovu nahrbte. Otevřete hrudník. Výborně. Položte si dlaně podél vašeho těla. S nádechem spažte vaše paže nad hlavu, stáhněte dlaně k sobě, stáhněte zpátky před hrudník. Namaste. Já vám moc děkuji, že jste se ke mně přidali na dnešní takovou meditaci, relaxaci. Jak už jsem říkala na začátku, můžete ji použít kdykoliv to budete potřebovat, kdykoliv budete potřebovat zlepšit náladu, uvolnit napětí, nebo například lépe usnout, anebo si můžete tuhle tu relaxaci dopřát ještě po vaší jogové praxi a dejte mi vědět, jak se po ní cítíte. Jsem opravdu zvědavá, protože je to vlastně poprvé, co takovéhle video natáčím. A budu ráda za každou vaši zpětnou vazbu. Dejte mi i vědět, jaká další videa byste tu uvítali. Samozřejmě budu ráda, když se mi ozvete i třeba na Instagramu Bára Sedláková. A doufám, že máte hned mnohem lepší náladu, že se cítíte odpočatí, ale zároveň plní energie. Budu se na vás těšit příště.